důvod, proč člověk něco tvoří, se nachází někde, řekl bych, velmi hluboko. Není úplně racionální. Nemůže člověk jenom chtít, to nestačí. Musí muset. Jako. To je taková potřeba až téměř fyzická, nezávislá na tom, jestli ten člověk je línej, nebo jestli je pracovitý. Je to takový nutkání, něco jako když člověka něco svědí a potřebuje se to podrbat. Prostě je to nějaká jakási nezbytnost. Ono dneska to zní trošku komicky, ale já, když jsem byl malý kluk, tak vrcholila studená válka, když já jsem šel do první třídy. A když jsem se první den vrátil ze školy, tak jsem na nové mikince měl plnícím perem hákový kříž na zádech. Protože se spolužákům nelíbilo, že se jmenuju Němec. Protože ta propaganda byla tak jako dobře cílená, že to takhle dopadalo. Takže já jsem hodně času trávil doma a moji rodiče byli sběratelé zejména lidového výtvarného umění. A tak já kolem sebe všude viděl ukřižovaný. Mně to přišlo jako úplně normální věc, jako jak ostatní děti viděli doma reprodukci Josefa Lady nebo Samorost, tak já jsem viděl ukřižovanýho všude, kam jsem se podíval. Takže to jistě taky nějak tím způsobem formuje člověka. První obraz, který jsem namaloval, byl ukřižovaný Kristus. Mně to přišlo úplně jako přirozený, že jsem viděl tisíce knížek kolem sebe, kde tyhle témata byly jako zásadní a neměnný a tvořily nějaký kánon myšlení, který trvalo 2000 let. No já jsem byl takový zvláštní dítě, my jsme to měli se sestrou tak trošku zpřeházený, protože ona zatímco šermovala a jezdila na koni, tak já jsem seděl doma, psal jsem básně a maloval obrázky, až to v jednu chvíli vypadalo podezřele. Ale myslím, že právě v určitou chvíli nějakého dospívání jsem si začal právě hledat ty svoje cesty. Já jsem byl takový maminčino dítě a sestra moje, která je lékařka, onkoložka, tak ta byla to spíš jako potatěný s tou selskou krví, když to maminka byla spíš takový buržoázní rodiny, takže já jsem spíš z té větve její. Já jsem byl žák dost strašný z toho prostého důvodu, že jsem nesnášel předměty, jako je matematika a podobně. Každý profesor mě vždycky omlouval, protože jsem byl nadaný výtvarně a psal jsem hezký slohy, ale hodnej žáček jsem vůbec nebyl. To zase v žádném případě, abych zase nedělal takového anděla stylizovaného, který psal básně a studoval v knihovně svých rodičů, protože tam jsem stejně spíš hledal Kamasutru, nežli Van Gogha. Když jsem si měl vybrat, jestli mám radši Spartu nebo Slavii, tak jsem se nevybral nic, protože nemám rád fotbal. Žiju do dneska bez řidičáku, takový to, když kluci koukali, jak poprvé někde táto vyšlohnout auto a projet se, tak jsem prostě se zabýval jinýma věcma, takže asi jsem vyrostl v něco divného, z něčeho divného, co bylo předtím malý, no, ze zvláštního dítěte. Tohle místo je pro mě nesmírně důležitý, protože ho mám zpětý jak s vlastním dospíváním, tak později s dospíváním svých dětí. V podstatě sem jezdíme 40 let a musím říct, že jsem tady prožil vlastně mládí velmi privilegovaný, protože v dobách toho společného nepřítele za totality
byla obrovská soudržnost lidí a tohle místo bylo vždycky nesmírně společenský. Za mýma rodičema se mi jezdili herci, malíři, tady se dával Josef Kemmer a Miroslav Macháček a Pepík Vinklář a ty komunity z dnešního mýho pohledu byly strašně význačné. Ta pospolitost těch lidí byla neuvěřitelná. A druhá věc je, že tohle místo má pro mě aspoň veliký genius locí a je tady spjatý s tím Mediánským krajem a tady ten Pepík Jíra o 2 kilometry dál maloval ty svoje pstruhy a ty svoje jízery a já jako malý kluk jsem chodil k němu načuchávat tu vůně toho terpentínu. Pak jsem tady zažil i velmi zajímavé věci, jako že tady byly takové mediánské setkání, kdy se tady děly opravdu věci, nad kterými rozumné zůstával stát, ale začínal se rozbíhat. Začal jsem tady mockrát ve skalním městě Kalich, což je takový opravdu magický místo toho kraje, že se tam setkali prostě stařené místní, který tam upadali do tranzu a začala tam stará paní najednou mluvit německy, která se nikdy německy neučila, hlasem Adolfa Hitlera a samozřejmě to pak bolševik utnul. Ale myslím si, že to celé místo tady nebo ten kraj toho Podkrkonoší a toho Českého ráje je protchnutý takovým nějakým zvláštním duchovnem. Určitě to pro mě znamená místo, kde chodím dobíjet baterie, protože za 2 dny pobytu tady můžu eliminovat nějaké vypětí pracovní nebo jakýkoliv jiný sprehy. Je to pro mě nesmírně důležitý a nedovedu si představit, že bych bez tohohle toho místa mohl existovat. Samozřejmě, že jsem vyrůstal v nějakém prostředí, ať už to bylo tady nebo v Praze, který bylo, já nevím, rustikální, nebo mě jakým svým způsobem determinovalo k tomu, abych měl blízký nebo úzký vztah k umění, k historii a tak dále. A samozřejmě, že v určitou chvíli to ve mně nevyvolávalo jenom pocit souznění, ale naopak nějaký revolty. Svým způsobem jsem se proti tomu vymezil tím, že jsem vlastně z toho prostředí jakoby utíkal k tomu Big Beatu a tím jsem si ten život tak jako definitivně a jednou provždy zkomplikoval a vlastně roztříštil do víc oborů. Já jsem se najednou k zděšení svých rodičů začal spíš starat z výtvarného umění o Kaju Soutka, o komiksy a o Franka Zappu a o punkovou hudbu a tím jsem samozřejmě jakýmsi způsobem musel vyjádřit, že se tu cestu asi budu hledat sám a že nemůže být jednoduchá v žádném případě. Protože člověk si ten život musí zkomplikovat, aby s ním mohl nějakým způsobem zápolit, protože bez toho by to bylo všechno moc jednoduché. Já jsem do toho opravdu spadl po hlavě, protože bez průpravy rock'n'rollové hudby já jsem nikdy ani moc neposlouchal Beatles nebo Rolling Stones a najednou přišel spolužák a přinesl mi nahrávku a já jsem si to poslechl, on to byl Frank Zappa. Já jsem byl ještě hodně poznamenaný tím, že jsem zase díky rodičům poslouchal hodně vážnou muziku předtím, což u toho Franka Zappy došlo k tomu, že se všechno obrátilo jaksi vzhůru nohama. A prožili jsme nesmírně důležitou dobu, kdy jsme si začali uvědomovat, že nejdůležitější, co pro člověka může být, je jakási osobní svoboda. A ta, jak známo, není závislá na jakýmkoliv režimu, v kterém člověk je. Říká se, že svobodný člověk může být i v kriminále, když má svoji vnitřní integritu a svůj svět, do kterého se nenechá zasahovat. Zrovna nedávno jsem byl dotázaný nějakým novinářem, jak jsme prožívali s kapelou Precedence, když jsme začínali,
takové ty věci, jako byly přehrávky a cenzurování textů. A já jsem si na tu dobu vzpomněl a ono k žádnému cenzurování textů nikdy nemohlo ani dojít, protože my jsme jako od toho establishmentu nic nepotřebovali. My jsme prostě si hráli po nějakých klubech a ve chvíli, kdy jsme měli vydat první desku, nabídli jsme jí společnosti Supraphony, jedné ze dvou, která tehdy existovala, tak oni řekli, že by nám případně někdo upravil texty a my jsme poslali do háje i s Bárou a vůbec jsme to neřešili. A tohle všechno samozřejmě mělo svůj prapůvod v tomhle období, kdy nezávislost a svoboda pro nás se staly základníma životníma potřebama. Ze mě bude malíř, já jsem se nikdy neřekl, protože mi to připadalo, že nemůžu být ničím jiným. Já jsem svůj první obraz volejem namaloval v 5 letech. Mně připadalo, táta je malíř, máma je výtvarnice, vůbec mě nenapadlo, že by nějaký dítě mohlo dělat taky něco jiného, nežli být malířem. Těch inspiračních zdrojů bylo strašně moc, protože, jak říkám, knihovna rodičů byla úplně nabitá knížkama o výtvarném umění. Takže těch oblíbenců bylo strašně a já jsem měl to štěstí, že v 8 letech nebo v 10 jsem viděl tady výstavu Picassovu, který mě taky ovlivnil. Měl jsem hrozně rád Goju, já jsem měl vždycky rád umění, který bylo přízračný a fantaskní a z toho vyplývaly asi ty priority v něm. Ovšem Kristus je náš Honzíček asi před 5 lety. Já jsem tak zvláštně studoval, jako že čím užší specializace toho mýho oboru byla, tak jsem studoval líp. To znamená, že ze začátku jsem strašně bojoval s těma technickýma předmětama, ale protože jsem byl vždycky okouzlující, tak spolužačky za mě psaly písemky a tím pádem jsem prolézal. A potom ale už ke konci se to víc bylo specificky výtvarný, takže už jsem maturoval nějak s vyznamenáním a ty výtvarné práce byly posuzovány jako velmi kladně. A potom jsem se dost komplikovaně dostával na vysokou školu, protože otec měl podivuhodný kádrový profil, což se nakonec podařilo. Jak říká můj spolužák z akademie Richard Konvička, my, co jsme byli talentovaní, jsme museli mít největší protekce, aby jsme se tam dostali. A na akademii, když jsem skončil, tak jsem skončil se svýma jedničkama, ale bylo to díky tomu, že už se nedělali státnice z marxismu, leninismu, což bylo nejtemnější, co jsem na té akademii prožil. Jsem nějak se zapomněl vyhranit ve chvíli, kdy lidi se rozhodnou racionálně pro jednu činnost a tý se věnou naplno. Protože jsem ještě měl to štěstí nebo smůlu, že jsem se potkal s Honzou Saharou Hedlem a založili jsme spolu takovou spíš deformaci než formaci, která se jmenovala Duševní hrob. Já jsem v tu dobu hodně žil ve spojení s českým undergroundem, hodně jsem se stýkal s Egurem Bondym a s lidma kolem Plastic People a DG 307, takže jsem dělal takovou jako se Saharou hodně undergroundovou věc. Nahrávali jsme to doma na magnetofon a v životě jsme s tím nevystoupili před lidi, naštěstí.
A pak nějak to přerostlo, ta chuť dělat muziku. A zatoužili jsme mít kapelu, která opravdu je schopná veřejné produkce. A přemýšleli jsme o názvu, protože se nám nezdálo zrovna, že s názvem Duševní hrob bychom nějak zvlášť mohli fungovat na tehdejší scéně. A založili jsme kapelu Precedence. Lišový vagóny v životě neviděl a další symboly ztratil. Rodinný vraždění a vedle v klidnice na frýzer věší se bráka osavil. Během krátké chvíle začala s náma fungovat Bára Pasiková. V tehdejší době jako prvotní nápad byl, že bude dělat sboristku. Ale samozřejmě během asi roku se zjistilo, že výborná zpěvačka takového kalibru, jakože nemá smysl jí dávat tu úzdu té zboristky. Pak ještě došlo k nějakým osobním rozchodům se Saharou a vlastně ten koníček středoškolský přerostl v něco víc a najednou jsme začali mít koncerty vyprodaný a tak dále. Přišel takovýhle způsob výměny názorů nebo prezentace názorů velmi účelný. A takový ty věci, že potom jsem pracoval s Bárou Basikovou, že jsem založil Precedence, že jsem pak dělal s Petrem Kulářem, když byl rokový, a třeba s Dášou Součkovou, by se dalo říct, že jsou takové věci, nechci říct podružný, ale je to takový druhý plán. Jako ten první plán bylo nějakým způsobem sdělovat své názory. Začal dělat scénickou muziku a se ctil Bohem Turbou. Musím říct, to je jedno z nejvýznamnějších období, nebo pro mě nejvýznamnějších, že jsem dělal dvě jeho divadelní představení, jsem dělal muziku. S tím psaním je to taková méně pochopitelná věc, která začala asi tím, že jsem začal psát texty k písničkám Precedence a toužil jsem odjakživa dělat hudbu k hororu, tak jsem si napsal scénář s názvem Tma. Aniž bych tušil, jak se scénář samozřejmě píše, tak nějak intuitivně, a poslal jsem to do soutěže a získal jsem první cenu nadace Miloše Havla. Teď už to má druhým rokem v ruce Juraj Herz, kterému se ten scénář moc líbí, a myslím si, že ten Juraj je opravdu na hororový žánr úplně ten ideální. Takže teď je taková zajímavá chvíle takového napjatého očekávání, ale takového jako ten, nebál bych se říct, optimistického nebo takového velmi pozitivního.
Tak jsem strašně rád, že můžu tady být a můžeme tu knihu oslavit a přát jí, ať diváci čtou, ať se jim líbí a... Správně říká pan režisér diváci, že už u knížky je to pochopitelný. Diváci, ano. Naši diváci, ty diváci, kteří tady jsou, ať ji čtou. A ještě samozřejmě ty další taky, aby mohl napsat další knihu a hlavně případně další horor pro mě. Asi on s lampou nechodí, když jiní kážou vážně klesnout na svůj stín. To není slavík, asi jenž přilétá a je. A nocí vanou hlasy, jak tiché vlečky dne. Já si myslím, že revolta není to, k čemu se člověk má dostat, ale je to prostředek, jenom jak se k něčemu dostat. To znamená, že za bolševika, když se člověk nechtěl nechat ovlivnit ideově, tak v dnešní době zase možná o to horší nebo nebezpečnější jsou nástrahy určitýho konzumu a prostě komercializace věcí. Nebezpečnější jsou ty nabídky, které třeba si člověk s nima nemůže ztotožňovat. Bejt v opozici a nemít žádné nabídky je velmi jednoduchý pro tvůrčí specifikaci toho člověka. Mila Hlavsat z Plastiků říkával, my jsme nechtěli dělat žádnou protistátní činnost ani underground, my jsme chtěli dělat rock and roll a protože nám ho nedovolili udělat, tak jsme došli k tomu, co se pak nazývalo pojmem druhá kultura. Tvý fotky, už se na ně nedívám, pálím tvý noty, už je léta nespívám. No a živit se uměním bylo asi vždycky problematický a myslím si, že v dnešní době možná extrémně. A rozhodně nemám ten pocit, že bych si to nějak usnadnil tím, že pracuji v několika žánrech. Spíš naopak. Já, když se něčím živím, tak je to většinou nějaká užitá hudba, protože já jsem dělal hodně všelijakých znělek. Dělal jsem pro Fabio, Genus, několik celovečerních filmů. Ale je pravda, že dneska je spousta nových, mladých lidí, kteří se tomu věnují naplno, tak je docela těžký jako tu práci v podstatě získat. Takže já se zase úplně poslední dobou vracím hodně k malování a dá se říct, že díky tomu, že občas prodám obraz, tak se to nějak kompenzuje. No, mě se před časem stala taková bizarní věc, že mi byl vykradený ateliér. Ale většinou se kradou jiné věci než obrazy, mě opravdu ukradli. A zrovna jsem tady měl obraz, který pro mě byl svým způsobem nějaký přelomový, takovou pětu. A pro mě to znamenalo strašný průnik do nějaký mý integrity. Byl jsem z toho opravdu docela zničený z té situace. A teď jsem přemýšlel, jako jestli ten obraz mám nějakým způsobem zopakovat. Říkal jsem si, že přece nemůžu podlehnout té skepsi té situace. A tak jsem velmi pomalu a zvolna začal zase ten obraz malovat. Tentokrát mi trval mnohem díl, než když jsem ho dělal poprvé, protože najít v sobě jako podobný poměr nějakých sil, který je potřeba k tomu, aby se člověk dostal tomu plátnu pod kůži, je docela těžký. A když jsem ten obraz domaloval, přesně po dvou měsících, na den po dvou měsících, opět to bylo 7., tak mi ten ateliér vykradli po druhý a odnesli mi ten obraz po druhý, ještě s dalšíma 7. A to jsem v sobě objevil vlastnost, a to je velká sveřepost a nepoddajnost. A já jsem přišel a ten obraz jsem do dvou dnů namaloval po třetí. A teď mám rozmalovanou čtvrtou pětu. Teď jsem si říkal, že se takovýmhle vnějším věcem člověk nesmí podat. Kamarádi si ze mě dělali legraci, že patrně začínám
být úspěšný malíř, když se kradou moje obrazy. Naše Mařenka a to je naše Jana. Já to musím říkat v tomhle pořadí, protože tohle je tady domácí. Naše dcera Magdalena vsadila na trošku jiný život, což plně chápu, když viděla doma ten odstrašující příklad těch pochybností všelijakých uměleckých, tak se rozhodla, že se na svět bude dívat ze sedla koně, což si myslím, že je jeden z nejlepších pohledů, i když já jsem to osobně nikdy nevyzkoušel. A vlastně tomu podřídila veškerý svůj čas a veškeré své schopnosti a myslím si, že je v tom šťastná. Na druhou stranu myslím si, že si tu hudbu docela hezky užije tím, že žije s Tadeášem Věrčákem, který býval kytaristou Precedence, takže má té hudby kolem sebe neustále moc. Já si myslím, že jsem trošku šílený v určitých situacích a mám vlastně velký štěstí, že jsem potkal ženskou, která je podobně šílená jako já. A to není v tom, jako že bychom byli ty dva klidní, kteří se drželi za ruce, ale možná naopak určitý druh bohemství nebo nadání pro složitý situace nás s Janou zblížil a možná proto jako ten náš tak málo koroduje a proto je trvanlivý. Není to v tom poklidu, ale spíš naopak v takových bouřích, kdy jsou v určitých etapách, ale jsme si v tom velmi podobní a dokážeme dělat zásadně nepředložené věci, ale máme ten pocit, že jsme si nějakým způsobem předurčený a ten je teda až takový neracionální, ale je tam takový zvláštní invalidní sourozenectví, o kterém víme, že jako jsme nerozdělitelný svým způsobem. Je docela příjemný, že Honza vystudoval vlastně grafiku na vysoké škole a teď můžeme spolu spolupracovat, protože já nejsem zrovna z těch, kdo by ovládali počítač. On se zase vyhejbá dost tvrdošině jakýkoliv volný tvorbě a má rád užitou grafiku, má rád propagační grafiku, typografii, a takže je docela příjemný, že můžeme spolu spolupracovat a on se podílí třeba na obalech desek našich, nebo plakáty Lily Marlen dělá pravidelně na koncerty. Takže je to docela takový jako příjemný napojení. Téma perníkový věže, moc nevím, jak se mi stalo. Najednou se přede mnou začal rozvíjet nějaký příběh a jsem si říkal, že je strašně banální jako použít schéma toho amerického detektivky. Pojal jsem taky nápad, jakože by mohl zjišťovat to, co se událo v kluk. A ten kluk jako by nakonec mohl zjistit, že tím, kdo spáchal určitý zločin, je on sám, vlastně takový ponor vlastního svědomí. Piko, hero, tripi, pipi! Náměstí přes míru, prosíme, vystupte! Ne, já pojedu ještě jednou. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Kurta Cobaina! To je konečné! Ten scénář jako četlo hodně lidí a byl docela zajímavý. My jsme se pak dostali do takového určitého rozporu s Milanem Steinlerem, který má to cítění sklepácký a najednou tam potřeboval
strašně posílit tu komičnost. A nevím, jestli ty dva světy, jako ten toho mýho záměru a ten ty jeho formy toho tý filmařiny, jako mám pocit, že do sebe jako nabourali ne zrovna nejšťastnějším způsobem. Nakonec jsem měl asi nejpříjemnější pocit sebe uspokojení z muziky, kterou jsem k tomu dělal a s kterou se do dneška dokážu dobře identifikovat, protože mám rád typ muziky i takový taneční, která tam byla použitá, a synťákový samozřejmě. Takže samozřejmě ten dojem toho výsledku je takový jako pro mě lehce rozpačitý. Vidět svůj příběh natočený a udělat to, co já jsem tenkrát odvážně udělal, že jsem nechodil do střižny a nechodil jsem na natáčení toho filmu, protože jsem se právě bál toho, že budu neustále konfrontovaný se svojí původní představou a s tím, jak si to představuje režisér. Tak jsem tomu jako dal volný průběh a říkal jsem, já jsem dopsal scénář a pak dostanu hotový film a budu těmu udělat hudbu, ale tu fázi mezi tím prostě já vynechám nebo se z toho zblázním. Takže samozřejmě potom, když jsem to viděl poprvé, tak jsem byl v takém tranzu a uvytržení, protože samozřejmě jsem si tím, že jsem člověk, který pracuje s vizualitou hodně taky, tak jsem si všechno představoval jinak. To je samozřejmě všechno. Ještě mi to Milan vylepšil tím, že jsem, to mám vždycky v každém scénáři, já jsem napsal zatím asi 40, dva z nich jsou hluboko v šuplících, a všechny mají společnou jednu scénu. Je tam klub a tam stojí na podu kapela a hraje tam kapela a to vždycky má být samozřejmě precedens. Jo. A s Milanem jsme natočili velmi pracně a myslím velmi pěkně písničku tehdejší Berlínská s Petrem Kolářem a byla to snad první věc, která ve střižně vylítla z toho filmu. Takže to jsem taky jako z toho měl strašný osypky. Nyní je to úplně opačná situace, protože Juraj Herz se zamiloval do mý druhý kapely Lily Madeleine a zamiloval se do ní tím způsobem, že přepisuje scénář a přidává tam jako scény, kde funguje Dáša Součková, zpěvačka Lily Madeleine, a celý film teď najednou, když jsem viděl poslední verzi, začíná naším koncertem. Takže z tohohle hlediska je moje ego samozřejmě polichoceno a tak je to vlastně ještě další taková jahoda, jestli se Lily Madeleine dá nazvat jahodou, tak teda velmi temnou, která by byla na tom kopci té šlehačky, té radosti. Ale já už se bojím o tom mluvit pozitivně, protože samozřejmě po tom, co se dvakrát ten scénář nerealizoval, tak už je člověk takový jako skeptický. Já jsem tě milovala, tobě to bylo málo, co už dál nešlo snést, z krví teď odplavalo. Budem sami, za chvíli už tady jsou, padli ti do očí jiný, já padla do stázy, teď můžeš klidně spát, už ti nic neskází, že nalze stínadel, vráží do zrcadel. Pod žebronůž smrtví dně dívá, že nalze skínatel, nikdo jí neviděl, přijít do podkroví, kde píseň zpívá svou. Pro mě ta spolupráce s Jurajem Hercem nad mě byla samozřejmě velikou výzvou, protože už to, že jsem mohl dělat s takhle význačným režisérem, je trošku zázračný, neskutečný. Na druhou stranu to celé trvalo
tak dlouho a bylo to, řekněme, tak pro mě komplikovaný z mnoha důvodů, že jsem měl pocit, jak kdybych měl hlavu, jak kdybych se potopil do nějaký hluboký tůně a před časem jsem se z ní vynořil a teď se ještě pořád trochu nadechuju. Takže já nedokážu se vůbec na ten výsledek objektivně podívat, spíš jsem z něj asi rozpačitej, protože ty moje představy o tom už byly příliš konkrétní a Juraj je zas tak výrazná autorita, že si prosadil samozřejmě jako režisér jakousi svoji vizi, kterou si přisvojil a která už se mě nějak začala vzdalovat. To je u toho filmu takový bolestný, trpí tím, myslím, skoro všichni scénáristi, takže jsem si to protrpěl i já. A teď rozhodně nějaký čas mám touhu se věnovat projektům, který mají třeba metr krát metr a půl, jsou pomalovaný mojí rukou, barvama a štětcem a dole je můj podpis a nemůže se stát, že bych nad nějakým místem toho obrazu potřeboval s někým diskutovat a přesvědčovat ho o svým názoru. Thank you.
musím říct, že teďko zpětně, už po nějakým, s nějakým odstupem po realizaci filmu Tma s Jurajem Hercem, musím říct, že to byla jako velmi zajímavá a důležitá zkušenost pro mě. Za prvé to setkání s tou autoritou, za druhý to, že vždycky všechny věci nemusí být tak, jak si je člověk představuje, protože potom by se dostal k tomu, že nejlíp vycházejí projekty, které nejsou realizované, že jo? Nejlepší scénáře jsou ty nenatočené. Ale dneska to vidím trošku z jiného úhlu a je docela příjemný, že taky to má docela velký ohlas v zahraničí. Nás v zemi nejsou lidi, na tož kritika, příliš zvyklí na film, který je stylotvorný a který je opravdu v žánru. A tohle byl žánrový horor, pro což mají asi mnohem větší pochopení, takže to vyhrálo festival dvě hlavní ceny v Kapském městě a ještě kdesi v dalekém zahraničí. Já jsem velmi konzervativní v podstatě a právě že v tom světě, který je velmi přetechnizovaný a velmi virtuální, tak tím víc mě vlastně láká řemeslnost. Je to patrně i určitý dědictví po mém otci, který byl nesmírně řemeslně zručný a který vždycky říkal, umění je odvozeno od toho něco uměti. To není nic jiného, je tam velká dávka řemesla, samozřejmě kromě spousty jiných ingrediencí, ale mě prostě přitahují obrazy, které jsou malované štětcem, i když je to archaický, a přitahuje mě hudba, která se skládá z tónů. Když jsem tvrdil jednoznačně, že moje malování nemá vůbec nic společného s muzikou a naopak, ale za poslední dobu se mi několikrát stalo, že jsem se nachytal na tom, že jsem třeba udělal obraz Raněná rytířka, pro mě takovej, bych řekl, velmi důležitý. A teď se mi stala taková věc, že dokončujeme zrovna desku Lily Marlen a že jsem ještě udělal jednu písničku, která se jmenuje Raněná rytířka. A abych to celý završil, tak do té trilogie teď patří úplně poslední povídka, kterou jsem dopsal do svý knížky, která mu překvapivě se jmenuje Raněná rytířka. Chce se dá z koně, chce se jí pít, proč se smívá, když je ráno, je tak unavená. Tak mám několik rituálů. Základní rituál je, že nemůžu spát, takže když konečně někdy díky chemickým prostředkům konečně usnu, tak se mi samozřejmě nechce ráno vstávat. S tím bojuju celý život. Často s nadsázkou říkám, že proto se ze mě stal umělec, abych nemusel ráno vstávat. Schopný pracovat jsem spíš odpoledne a večer. Úplně nejradši pracuji v noci, protože je největší klid. Já myslím, že moje životní téma je rozhraní reality a fikce. A pak asi jedna věc, která je pro mě příznačná, a to je, ať už se snažím udělat veselou nebo smutnou věc, tak je vždycky smutná, vždycky je lehce depresivní a možná dekadentní, jestli se dá použít to slovo, protože mě vždycky přitahovaly žánry na pokraj pozornosti. Po obrazech se říká, že nemají být vyprávěcí, že mají plnit úplně jiný funkce, ale já vím, že jsem ukecaný v těch obrazech, to určitě souvisí tím mým smyslem pro literaturu nebo s tou mojí náklonností k psanému slovu. Myslím si, že i za tím obrazem asi nějaký příběh je. Měl jsem období, kdy jsem dělal spíš abstraktní věci. Na vysoké škole jsem spíš dělal
takovou jakousi novou figuraci. Do dneška mám moc rád Michala Richtajna, 12-15 skupinu a dneska jsem se dostal, myslím, někam hodně jinam a spíš jsem se přiklonil k nějaký specifický fázi surrealismu, bych asi řekl. Já se vrátím žavou lávou. Velká rána z malý pistole tu zní dál. Dívka s dívkou v patře nad barem. Vrátí v mlhách nad ránem s rudou růží, která pálí. Já se vrátím z břehů za vodou, z temný říše dále. Nos odraz dos luce parami muerte. Cuervos con una alma negra de terciopelo. Nosotras dos nos separa ni muerte, amor. Si no puedes seguirme, pues te voy a seguir yo. Ja som jako veľmi rozpačitej. Když mám kdykoliv příležitost nějakým způsobem sám sebe medializovat nebo být medializován, vlastně z toho mám vždycky veliký rozpaky. Na druhou stranu vím, že to je nezbytný a že to je potřeba, ale vždycky jsem z toho takový jako trošku maličko osypaný a vlastně to jako rád nemám a nevyhledávám to. Já jsem měl tu líbeznou zkušenost, jsme kdysi první rok po revoluci sametový jsme vyhráli bratislavskou liru. Tehdy jsme si říkali, že je potřeba všechno změnit, tak kapely jako my a Lucie jsme jeli na bratislavskou liru. Tehdy jsme to s mojí písničkou a s Bárou Basikou jsme vyhráli. Dostali jsme 3 zlaté liry v Bratislavě a druhý den vyšel v novinách článek, tam byl vyfocený Kodym. Z Lucie, měl v ruce láhev piva, bylo tam napsáno, že to je David Koller se svojí zlatou bratislavskou lirou. To jsou chvíle, které jsou pro člověka nesmírně důležitý, protože si uvědomí, jak musí být úplně při zemi a jakákoliv lehká levitace toho ega se vždycky strašně zle vymstí. Správně to říká David Koller, že připadat si jako hvězda v zemi, kam když sedne do auta, tak na kteroukoliv stranu pojede, tak je za 2 hodiny na hranicích, je samozřejmě komický. A tak to asi s tou slávou nějak je. Docela hezky to, jak a proč tvořit, komentoval kdysi Egon Bondy, že umění, nebo on to formuloval jako, že básně se mají psát pro anděly. Já to docela dobře chápu jako způsob být osvobozený od vlastních ctižádostí, od společenského uznání a tato vnitřní svoboda a integrita, bych řekl, že je v té tvorbě a v tom umění úplně to nejzásadnější. Dokázat se osvobodit od názorů lidí, dokonce si myslím, že v určitý fázi je jednoznačně důležitý se osvobodit i od názorů vlastních přátel, což bývá bolestný a svým způsobem se osvobodit i od názoru vlastního. Já si myslím, že nejzajímavější věci, aspoň v mém případě, tyhle zkušenosti nejsou zprostředkovatelné. Ale osobně si myslím, že jsem nejzajímavější věci udělal, aniž bych věděl, co přesně dělám. Že v tom je nějaká dávka, nějaký
iracionality, že se prostě ten zdroj té schopnosti nachází někde mimo dosah i toho člověka, který to zprostředkovává. Je to docela těžký si to formulovat, ale myslím si, že v určitou chvíli člověk nesmí přesně poslouchat ani sám sebe, protože může mít falešný důvody, ale musí naslouchat nějakému šepotu nebo čerpat od někud z hlubin svýho něčeho, o čem přesně se nedá říct, co to konkrétně je. Myslím si, že ambice a ctižádosti dokážou člověka velmi poškodit a velmi zdeformovat tu jeho výpověď. Tím svým určitým pedantstvím a tím, že se jakoby orientuju v těch víc profesích, tak to vede k tomu, že jako chci do všeho neustále zasahovat a tím strašně lezu na nervy spolupracovníkům. Já bych se představoval, když se dělá ten film, že bych měl být i u toho, jak bude vypadat ten lístek do toho kina. Jo? Že, a snad by, jak má vypadat ta polárka, co se tam bude prodávat. A popcorn rozhodně se nesmí, ale vím, že to je nesnesitelná vlastnost v podstatě, ale těžko se jí zbavuju. Ve mně neustále zápasy takový jako dva, a jsou to oba démoni, když to tak nevypadá. A ten jeden je takový téměř anarchismus a druhý je takový puntičkářství, taková jako preciznost. Oboje ty vlastnosti jsem dostal nějak do vínku a ty spolu soupeři, jestli to má nějakou souvislost s tím, že jsem blíženec nebo nemá, tak nedokážu posoudit, ale rozhodně jsou ve mně věci, které jsou v neustálém sváru. Neustále se odehrává taková nějaká občanská válka ve mně. Samozřejmě těch pohledů na to, jak být svobodný, je mnoho a některý lidi mají postoj ten, že prostřednictvím peněz si naopak tu svobodu pořizujou. Je velmi těžký v dnešní době určit, kdo je ještě avantgarda a kdo si na tu avantgardu hraje a prodává jí. Ale já jsem patrně z té generace těch romantiků, i když jsem si už svoji bohužel hudbu k polévkám Knorr taky udělal, abych za sebe pro Boha nedělal člověka, který v tom měl a má vždycky jasno, ale už bych se k tomu nerad vracel, protože ty peníze se velmi rychle utratějí a člověk, jak dospívá, tak neříkám, že se stává větším idealistou, ale začíná si trošku víc vážit svého času a svých tvůrčích schopností a rozdrobit je a rozměnit na drobné peníze není ideální. Jak říkám, těch svodů je strašně moc a znám hodně lidí rekrutovaných z avantgardních divadel a kapel, pro který ten život v těch reklamních agenturách a v takovým tom polosvětě na výsluní se stal nejenom zdrojem obživy, ale jaksi i životní filozofií. Nemůžu na tebe zapomenout, kráčíš nikam bez pozvání.
Umění je vždycky odrazem doby. A naše doba trochu Luna Park je velmi povrchní. Věci důležité jsou skryté pod mnoha vrstvama make-upu módních a falešných. A samozřejmě to umění vždycky odráží nebo reflektuje tu dobu, jaká je. Já se snažím spíš jakoby si vytvářet nějaký svůj vnitřní svět, imaginativní, zejména v tom malování. Myslím si, že v té literatuře víc reflektují věci ulice, věci současnosti. Nicméně samozřejmě to umění je tak špatný, jako je ten život, a je tak dobrý, jako je ten život ukrytej, a je mnohem těžší to v dnešní době rozlišit. Já když jsme začínali s muzikou, tak bylo jednoznačné, že prostě to publikum šlo za precedencem, protože vyjadřoval odlišný estetický názor, a svým způsobem se odlišit jako bylo velmi jednoduchý. A dneska samozřejmě je všechno tak komplikovaný a jsme díky médiím tak zahlcený informacema, že je strašně těžký vytřídit, oddělit jako ten balast od toho, co je dobrý, a je to velmi těžký se orientovat ve věce. Nehledě k tomu, že spousta věcí v umění reflektuje určitý prvky banality, je velmi těžký si říct, kdy to začíná samo o sobě být banální a kdy je to nastavené zrcadlo nějaký banalitě, a v tom případě samozřejmě to má svůj nárok na existenci a svůj smysluplnost. Und so tebe ein Angeschen, während wie bei der Laterne stehen, mit dir, Lili, Marlene, mit dir, Lili, Marlene. Já si myslím, že ta práce je takový nějaký držadlo v tom životě, kterýho se člověk musí člověk čapnout, aby měl pocit, že neupadne, že není ve vzduchu prázdnu. A v tom vidím jako největší smysl. Zamiloval, zbláznil, vykolejil se samuraj. Někdy nastane takový odpoledne, že se venku udělá modro a že se člověk strčí ruce do kapes a domluví se s kamarádem, že si s ním jde dát pivo k jedinkům, a najednou se to štěstí, nebo ten pocit takový intenzivní, dostaví nevolán, ničem nevykoupený, jenom tak, jako, že je mu dobře najednou. Někdy naopak dochází k tomu, že člověk buduje nějakou svoji představu a věnuje tomu velkou energii, velký sebezapření, a ten pocit, ta odměna jako zůstane tou mrkví zavěšenou a provázku před nosem toho osla, a je to vlastně nekonečný. Mně se proměnily poslední dobou sny z erotických ve sny v omalování. Mě ta cesta od toho malíství k tomu malíství trvala strašně dlouho, ale je pro mě teď jako jednoznačně lákavá ta představa malování obrazů. Jsem při tom šťastný. Miloval, zbláznil, vykolejil se a zazelo. Se štěstím roztál a pak ho zamrzelo. Zamiloval, zbláznil, vykolejil se, popstál. Rozdal pár autogramů, zešedivěl a zestár. Samuraj, oh, samuraj, zvlčený bez meče. Se už ho mají, už neuteče. Samuraj, oh, samuraj, je nahý bez meče, naplněný po okraj, stojí tu v kleče.